Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky nákladních aut obecně a všechny fanoušky hry SnowRunner u další epizody z této série na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, za lajky, díky vám všem za komentáře. Jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Tak a v dnešní epizodě se podíváme na pokračování té super zakázky. No a vyzkoušíme nějaký módy, ale odskočíme si od těch Tatrovek, přece jenom už jich bylo dost. Nechme si to zase někdy na později. Máme tady MAN TGS 480 10x4. Opět je to mod, odkaz najdete v popisku pod videem. Těch manů je tam několik, takže si určitě můžete vybrat. My se dneska podíváme tady na tento. Dáme si tam tady ten motor D38, moc tomu nerozumím, ale dáme offroadovou převodovku samozřejmě, zavěšení. Hele, to zavěšení necháme normálně nízký, to nebudu dávat vysoký. Co ty kola? Tak samozřejmě nějaký vynikající do toho, do terénku. A tady jsou ještě potom do bahna, jo. Ale ne, já chci, aby to do bahna, já bych chtěl a bahno, aha, terén a bahno, to bahno je. Jo, tak my použijeme tady tyto. 4 a 40, necháme tam tady tyto. Naviják extrémní, samozřejmě. Diferenciál je uzamykatelný, šnorchl, tak ten tam musí být. A pohon na všechny kola, tak to tam dáme. Co tady je možno dávat, tak vyfuk si necháme. Jo, tady tento je samozřejmě hezčí. Různé. Jo, tam ty hele. Tam ty, počkej, mrkneme na to, co tady je. Hele, toto si tam dáme. Jo, tak toto je lepší značka. Ještě tam je. Jo, tady dáme světlo. Jasný. Dáme i ty horní. A toť všechno. Zahrádka. Ne, to nepotřebujeme. Přední nárazník. Tak ten je tady s takovýma schůdkama. Dáme tady tyto kola. Barva není možná volitelná, takže to bychom měli. MAN TGS 480. Pojďme se na to podívat, změníme čas. Klasicky. Šups. A jak to vypadá, ty bláho. Tak pojď, kamaráde, pojďme na to, jak ty to máš. Ty, on má jako ředitelný kolik těch náprav, tyjo? Tři? Nebo všecky, ty brďo? Tak to je zajímavý. To je hodně zajímavý. Jak to vypadá vevnitř? Nikdy jsem v manu neseděl, takže nemůžu říct. Možná vy, kteří máte s tím větší zkušenost, tak byste mohli říct, na kolik se to podobá nebo nepodobá. Šups, takže jo, ten volant už je takový hodně jako jetej. To nevadí. Každopádně, my máme před sebou super zakázku a teda super objednávku, pardon, jsem to řekl špatně. A máme na ostrovní jezero dovést naftu, spotřební zboží a jedenkrát panely. Pojďme se podívat, co tam všechno je za ty úkoly. Jo, takže to musíme postupně plnit, to znamená, teď pojedeme na to jezerní, ostrovní jezero, tady vezmeme naftu, tady vezmeme asi spotřebáky a pojedeme tudy. Jo, a ještě potřebujeme ty betonové panely, ty brďo. Nedají se ty panely sehnat i na tom ostrovním jezeře? Tady budeme vykládat. A ty panely teda nikde neseženu, tyjo. Ty panely budou dost problém. Tož znamená, tady je bych řekl, hele, tady jsou betonové desky, ale betonové desky jsou něco jiného jak betonové panely. OK, to znamená, tady odsud totiž dostanu ty betonové panely. Jo, naštěstí, super. Já tady mám Tatru 813, takže s tou zavezeme
cestou zavezeme ty betonové panely na to. Na schromaždiště, jo, a odtam potom pojedeme s tou s tím manem. No ty brďo, vidíš, jak se vyplatí prostě ty auta hnedka neschovávat? To je ono, proto já ty auta nechávám tam, kde skončím zakázku, ho nechám, pokud ho nepotřebují, protože opravdu nevíš, kdy se to může hodit. Zrovna teďka je to ta chvíle, kdy si stáhnem prostě ty batenové panely ke garáži a následně s tím manem teda odvezeme ten náklad. Já si myslím ale ještě, že teďka bude malinko problém, protože betonové panely budou zabírat určitě dvě pozice. To znamená, že... Tak. Šups, zpráva nákladu. Hele, on zabírá jednu pozici. Mám to tam odnes jednou, tak to se pojede úplně nádherně, bezvadný. Já jsem si myslel, že to bude horší, tak to dáme. Já jsem si myslel, že to bude třeba přes dvě pozice a následně budeme muset jet s tím, s přívěsem, tak to je úplně pohodička. To je laláček, tyjo. Úplná pohoda. Už jsme téměř na místě. A akorát jsem si teďka tak jako uvažoval cestou, že de facto mně se to stejně na ten man nevejde, protože já povezu tři palety, když to tak vezmu, ale ona si nemá ten man tři pozice. To mně tak jako připadalo, že je takovej dlouhý, ale on určitě bude mít jenom jednu, takže stejně budu muset vzít přívěs. Uvidíme, tady to teďka proskoumáme, vyzkoušíme, podíváme se, kde pak je, no jasný, ten má prostě, tam je uložený prostor na dvě pozice a to ještě doufejme, že za něho půjde dát ten, jak se jmenuje, přívěs. Tak, tady máme náš vozovej park, jednak Meka, jednak Mana, do toho teďka tady tu Tatrovku, tyjo, vzadu dvě Tatrovky, tady to je prostě našlapaný. Tady je to našlapaný, tak. To nic, to budeme muset za toho mana přidat i ten přívěs. Tak, vyměnit auto. Tak. No, to mě nějak nejde vyměnit, takže to vyměním ručně. Nejde mě to ani ručně, tyjo. Man, tak, šups, berem. A já teda půjdu, protože jo, to se jen tak tváří, že to je pozice na tři, ale to je na dva. Já si musím vyzkoušet, že se do toho, za toho mana dá přidělat i přívěs teda, jo, protože to je dost jako zásadní pro tady tuto moji operaci. Jo, dá. No, úplně. Úplně podvalník nechcem. Podvalník z rampavý přívěs s bočnicemi koupit. Tak. Takže to bychom měli. Jo, dobrý. Tak hold, pojedem prostě s přívěsem, nedá se nic dělat. Tak. Takže, šups. Toto. Zastavíme, musíme vytáhnout nějaký jeřáb. Skladiště aut, ježišmarja, máme tady něco na jeřába. Ty bláho, nemáme. No, budeme muset toto prodat. Šups. A ještě tady máme něco na konci, to už nebude ono. Skladiště aut. Prodat, jasně, bude to aspoň na jeřába, tyjo. Budeme muset koupit prodej na aut, koupíme, hele, na co si to postavíme ten jeřáb, třeba tady na toho Fleetstara, jasný, bezvadný, přizpůsobit, motor, my potřebujeme jenom teďka vyloženě dát na to ten jeřáb, tak, bezvadný a opustit garáž, tak, protože my potřebujeme jenom přeložit vlastně ty betonové panely.
Tyjo, taková komplikace, tyjo. Tak, pojďme tady vedle nich. Tak, zastavíme. Tak, aktivovat kotvu. Ježišmarja, jsem do toho štrejchl trošku. Tak, a teďka jdem na to. Super. Aha, počkej. Já jsem nenatahoval... Jo, pozor. Já ještě musím udělat jednu věc. Vyměnit auto, Tatrovku. Já musím vybalit ten náklad. Vybalit kargo. Teďka vypnout motor, vyměnit auto. Toto a teďka to půjde. Ty bláho. Tak, teď to půjde. Ovládání jeřábu. Tak, šups. A teď to půjde, ty desky, jo. Tak, zaber. Tady se děje co, jako? Ty bláho, ty tam byli pěkně zaseklí. Ty jo. Tak, pojďme dolů. Pojďme dolů, teďka mě to tam pěkně seklo. Tak. Super. Takže opravit jeřáb. Vyměnit auto. Vypnout motor, vyměnit auto. Man. Tak a... Tady dáme zabalit náklad. Lup. Pojďme to rozjet. No, docela komplikovaná operace. Tak, takže betonové desky máme naložený. My se ještě musíme stejně stavit pro naftu. Tak, šups. Tak, tady to odpojíme. Odpojit přívěs a... Jedeme pro naftu. Mrknu se, jestli se náhodou tady nafta nedá vzít i někde tady cestou. Nedá. Tady je jenom, předpokládám, jenom spotřební zboží. Jo. Tak jedem pro tu naftu, vezmeme přívěs, spotřební zboží a valíme. No ale pěkně to štráduje, ty brďo, to si hezky pojede tady to auto. I když teďka to trošku odneslo pérování, ale... Jo, dobrý. Teď tady máme první kaluš, tak vyzkoušíme, jak to pojede tady tím terénkem. A tady bychom to mohli zkusit, ty bláho, tak... To jsem vzal hodně na ostřáka teda. Hodně na ostřáka. Tak, tady vlastně je ten objezd z té benzinky, na který jsem přišel v té minulé epizodě. Tak, my chceme jedenkrát naftu. Hoši. Tak, zastav, brzda. Jasný, jedenkrát nafta a valíme dál. Vše máme naloženo, naftu, spotřební zboží, na vleku betonový panely, no a vyrážíme směr Ostrovní jezero. Myslím si, že tady s tím monstrem Manem, ty bláho, jak on se jmenuje, ať to neřeku špatně, TGS 480 10x4, to bude úplně parádička. Možná bychom si to mohli tak jako jenom pro sichre střihnout takhle přes to pole, ne, borcům. Přece jenom tam už jako přes tu cestu už to máme najetý 100x, tak se pojďme podívat, co nás čeká tady na tom políčku. Já mám pocit, že tady snad ani žádná úroda není zasetá nebo zasázená. Ukáž, jak to půjde. No, čověče,
Hezký mar, hej, hezký sajrej, takže dáme redukci u závěrku diferencošu a jedem. Ty bláho, hlavně se mě tady teda kámo nepřevrhni. Ty jo, ten přívěs tam pěkně tancuje. Jako hezký, hezký taneček, kamaráde. To bylo hodně odvážný. Tak toto bylo hodně odvážný. Doufám, že se vyhrabeš, kámo. Protože, no, trošku mě zamrazilo. A doufám, že to ještě projedeš tady přes ten, jo, přes ten plůtek. Já jsem se teďka malinko lekl, že by to nemuselo vyjít. Tak hodíme už normální převod a jedem. Kolik máme? 457, to nám vyjde, tyjo, to by se mohli obět celý ty mapy, všechny ty mapy s tou nádrží, kterou má tady teda tady ten man. Tady jsme mohli dotankovat, ale v pohodice. Kudy pojedeme? No, pojedeme kolem lomu, tam dozadu, tam přes ty mokřady, přes to veliký, přes ty brody, nebo jak bych to tam nazval. A rovnou teda na ostrovní jezero. Já vůbec nevím, kde to na tom ostrovním jezeře mám vykládat, takže to potom uvidíme, kde tam bude ta vykládka. Každopádně to je ještě samozřejmě daleko, že jo? Zatím jo. Zatím musíme dojet, ty brďo, na tu mapu. Macha, hlavně to nikde neotří, je to nově nalakovaný, hochu. No, jinak jste mě psali do těch komentářů traktory, já jsem se díval, ale na traktory tam žádný módy teda nejsou. Jo. Jsou tam různý ty módy, mně se líbí akorát ty módy na ty auta, samozřejmě nějaký modifikace vlastností těch aut, to moc nechcu, nevyužiju to. Každopádně mám ještě tam pár takových autiček jako vybraných, takže v příští epizodě, nebo v některých z příštích epizodách, bychom mohli minimálně ještě vyzkoušet, je tam vlastně, nevím jak se to přesně jmenuje, ale je to nějaký ruský raketový taháč. Už mám stáhlý ten mod, takže ho jenom vyzkouším. A to by mohla být ještě jedna ze záležitostí, na kterou bychom se mohli podívat. Protože takový... Hele, co tady je? Jo, to je značka, já jsem myslel, že tady je šutr ve vzduchu. Tak, tady jedem doleva. Tak, a za chvilinku teda začne trošku malinký čoromoro, ale nemyslím si... Ty bláho, to teda pak jako hodně tančí. Nemyslím si, že by to mělo být něco zásadního tady pro tu mašinu, ty brďo. Ta si tam bude, tyjo, chroupat blahem. Tak, mám pocit, že tady doprava, hlavně teda to ne... Hlavně se nepřeváž, ale předpokládám, že to by se tady tomu autu nemělo stát. Jinak někteří jste se mě ptali, proč jezdím s rukavicema, občas se mě někdo v komentářů ptáte. Je to čistě z praktických důvodů, ale... Mám to kvůli té kameře, protože ona na středu toho volantu vlastně zaostřuje. A já, když jsem tam dával ty ruce, tak se strašně měnila expozice toho obrazu, toho volantu neustále, protože jednou to bylo černý, jednou to bylo bílý. Tak já jsem si dal ty rukavice, aby to neustále vlastně ten podklad, na který ta kamera zaostřuje, byl černý. Takže to je vlastně ten hlavní důvod, proč jsem začal používat ty rukavice na to řízení, nicméně musím říct, že dneska, když občas jedu před natáčení nebo když si to připravuju, tak samozřejmě nemusím jet s těma rukavicema, ale už si to bez těch rukavic nedokážu moc představit, tak jak jsem si na ně zvykl teda, jo, přece jenom je to prostě lepší. Kamaráde, ale zaber teda, já jsem tě tady tak vychvaloval a ty mě tady teďka takhle zapadneš, nekecej, jako chtěl bych to dát bez lana, jo, bez navijáku. Minule vlastně, když jsme jeli s tou Tatrovkou 148, tak to šlo bez navijáku, tak si přece neuděláte chlapi z manu, si neuděláte ostudu a tady takovou novou káru přece tě, tyjo, nevyčurá taková stará, ale tak prostě byla to mašina. Tak, kudy tudy, moc nevím, ale ty bláho, no, já jsem zvědavej, ale mám pocit, že možná on by to zvládl, ale já to nezvládnu. Co jsi teďka jako dělal, kámo? Tak, kudy tudy?
Jo, tady furt rovně dozadu, už to vidím. Takhle a tady potom, tam bude ten barák, pak už to bude pohodička, ale... Pojďme se podívat, jak to vypadá z té kamery, z té kabiny. Jo, to bude pohoda. Furt jedeme na tu uzávěrku, redukce, super. No, to je pohoda, ty brďo. Pohoda, Jazz. Tam... Tady není co řešit, jo. Chroustá si to pěkně. Ten začátek mě trošku vystrašil. Doufám, že ještě tady mě to nebude chtít nějakým způsobem vystrašit, ale... No, ale spotřeba taky slušná, tyjo. Už jsme tomu dali, tyjo. De facto za chvíli budeme mít půl nádrže pryč, tyjo. To mě teďka trošku zarazilo. No, tak taky si to bere nějakých 14 litrů, nebo 12, 14 za minutu. Samozřejmě to, ten výkon musí být někde znát, no, tak je znát na té nádrži. Tak zaber, zaber, kámo, to už dáš, nech te chatrčí tady k dědovi. Jo, tady se jim ta karanténa dodržuje, co, ty brďo? Tady nemají vůbec žádný problém, tyjo. Já jsem zkoušel, jestli se tam třeba kus toho domu nerozpadne, nerozpadl. Tak, tady má, tudy má a za chvíli už budem tam. Já mám pocit, že tady někde, nebo tady je ten výjezd. Tak pojďme se tady ještě malinko protáhnout, proplížit. Počkej, a teď mě teďka napadlo, jak se pouštěl světla. Jo, svítil i ty vrchní. Tak to je slušný, ty brďo, to je dobrý. Tak si to necháme zaplínet. Tak jeď, zabere. A teď si to představu, že... Jo, tady svítí i tady toto, ty brďo. Fakt, že jo, tak to vypnem. No a... Zaber, hochu. Jo, teď jsem zmenšil tu redukci. Jede to sice pomaličku. Ale to dáme i bez toho lana. Jo, už jsi šplháven. Fajn, bezva, prima. Jo, dobrý. Tak to bude vončo, to dáme, milá Tončo. Teď je otázka, jestli pojedem před sloupem nebo za sloupem. Možná za sloupem. Tyjo, co to bylo teďka? No. Čověče, budeme muset použít ten naviják. Protože toto odsud se nevyhrabem. Tak nevím, jestli jsem měl jet jako před sloupem teda. No, nedá se nic dělat, ho, když se kácí les, tady třísky, že jo. Však to všichni známe. Hoďme tam rychlejší tu redukci, teď už to snad půjde, tyjo. Při nejhorší máme před sebou další sloup. Tyjo, tak toto teda, tady se to hodně za to. Pojďme to takhle zkusit. No, nechce se mu kamarádovi, tyjo. Nechce se mu, kde tady máme se za co chytit? Tady. No, tak to je, člověče, trošičku to tady dělá neplechu. Ten terén. Jakože by to auto bylo tak těžký, ty brďo, že by se tady propadalo. Je to dost možný, tyjo. Do toho se teda... Já jsem možná měl jet teda tama. Ty brďo, no, jako dobře se to tady... zabořuje. Já musím změnit ten čas, tak. No, tak to je slušný, tyjo. To jsem nečekal. To jsem opravdu nečekal. Doufám, že se můžu chytnout tady tohoto, jo. Tak zaber, kamaráde.
Tak, teď už bychom to mohli tyjo dát, ne? Můžu samozřejmě dát jako ten pomalej kvaltík, tu pomalou redukci, ale... to možná dám na tu pomalou, tyjo, to bude lepší. Tak, poslední část, tady už to bude pohoda, jo? Takže jeď. Tyjo, ta voda! Tak snad to projedeš, tyjo. No ale pěkně jsi tady teda dal, hochu. Pěkně jsi zdal. Mám tě dát rychlejší převod? Ne, to nic neřeší. Tak dáme ten pomalej, to bude dostatečný. No to nejsme teda nějak kor naložený, ty bláho. Jo, dobrý, ale už je vidět, že se z toho zpamatovávám. Jo, tam se úplně rozpadla ta souška, co tam stála přes tu silnici. Tak, pojďme tady na ten pevný povrch, tak, to je vončo. Michigan, ostrovní jezero, pokračuje v naší zakázce. Super objednávka, kdy teda máme tady na tu skládku dřeva právě na ostrovním jezeře dovést tady to zboží, který máme naložený, což je nafta, spotřební zboží a betonový panely. Takže pojďme se podívat do mapy, tady jsme se dostali sem ze Smithfieldské hráze, my pojedeme semka. Tady jsme vlastně získali kdysi v těch začátcích ten Twin Steer a tady potom doleva a tady je skládka dřeva, kde budeme vykládat. Tam je i nějaký ty brďo, nějaký vlek, tyjo, těch se mě tady motá, já kdybych je všechny prodal, já už jsem to říkal v té minulé epizodě, tak bych měl na další dva takový many, tyjo. Nedá se nic dělat, no, tam prostě... Hold! Je to tak. Tak jeď, kamaráde, prodírej se, prokousávej se, ty jo. Uvidíme, kam dojedeš. Teďka se teda jako celkem rozjel, hoku. Teď ses jako hodně rozjel. Aj, teď se to... Pardon, tam jsem to trošku odřel lak. Tak. Tady si to pamatuju, vlastně jak jsme v začátcích tady jeli pro toho Twin Steera, tam potom se muselo dojet vlastně s tím servisním vozíkem nebo s tvrdým přívěsem, páč bylo nutné toho Twin Steera opravit, dotankovat, tak to si pamatuju, to bylo hezký a pak to byla taková hodně jiná kára do té doby. Tady na tom ostrovním jezeře obecně z těch michiganských map to byla jako nejhorší mapa určitě. To taky jednoznačně. Nejvíc zabahněná, nejvíc zavodněná. Když teda nebudu počítat ty začátky na tím černým, na té černé řece, kdy tam to zase bylo daný tím, že to pro člověka nebo aspoň pro mě bylo nový. Nevěděl jsem přesně co a jak, tak to mělo něco do sebe a tady samozřejmě ta mapa. Ale jo, super. Tak, pojďme tady doleva a teďka pojedeme stále rovně. A dostaneme se přímo na tu skládku. Tak to je celkem pohoda, tyjo. Já jsem se bál, že to bude horší, no nechci to zakřiknout nějak. Zaber, kamaráde, hihi. Hí stará, tam je nějaká, tyjo, stará ropná věž nebo něco. Hej, zaber, tyjo. Tak málem... Co toto je za řidiča, tyjo? Tak, tady bude jedna křižovatka, my jedeme stále rovně. Mohly by tady být ty myčky, tyjo, na ty auta, to by bylo fajn. Tudy, já myslím si, že rovně, tyjo. Jo, na kruháčku, aha. Rovně na kruháč a stále rovně. No, já jsem si myslel, že je to blíž, jako jo, trošku mě to jako překvapilo tady, když to vidím, ten kruháček, tak asi nepojedu rovně, radši si to objedu.
páč, tady to tyjo zapadnout, tak nevím, jak bych se odsud dostával. I když mám tady na té mapě taky jedno auto, dvě myslím dokonce, mám tady ten Kamaz, mám tady i tu Tatrovku jednu, tu modrou, 148, takže asi bych si dokázal pomoct, kdyby se něco stalo. Já si myslím, že kámoši by mě ve štychu nenechali. Zaber, zaber, hochu, zaber, zaber. Tyjo, teď mě to přední kolo stálo úplně ve vzduchu. No jinak napište vy do komentářů, jaký používáte mody, jestli používáte. Někteří se mě tam psali, že vám nejde nainstalovat, nebo že vám nejde koupit to auto, ta Tatra 148 samozřejmě, takže jakmile si jakýkoliv mod nainstalujete, tak není žádný omezení na to, abyste ho používali. Jediný omezení je, nedají se všechny auta koupit všude, to znamená většinou jakoby auta americké provenience se dají koupit na amerických mapách a auta z evropské se potom dají koupit na ruských mapách, jo. To znamená ty Tatrovky, teď nechci kecat, ale měly by se dát koupit jenom na ruské mapě. Zajímavý je, že tady ten man se dal taky koupit jenom na ruské mapě, to bude asi tím, že to bude, a teď nechci kecat, ale myslím si, že německý auto, takže opět zase na evropské mapě a ne na té americké. Takže jestli vám nejde spustit mod, nebo nejde koupit auto z modu Tatra třeba, tak je to proto, že jste na americké mapě a nekupujete ho na ruské. Jo, takže to jenom tady k tomuto. A my jsme, tyjo, myslím si, že tady už vzadu je vidět ta pila, zaber, kámo. A docela hodně jsme teda spotřebovali tohoto paliva, to čumím teďka teda. Jsi pěkně jsi teda zabumbal, kamaráde. To tady vezmeme přes tu sušinku, jo. No a jsme tam, tyjo. Tak to nebylo zas tak hrozný. Takže budeme mít další čas, super objednávky hotový, i když teda nějaký čas to zabralo, tyjo. Nějaký čas si to vzalo. Já jsem samozřejmě teďka zase začal přemýšlet, že jo, a to mě budete říkat, že jo, já jsem mohl tady ty betonové desky naložit na to, mohl jsem sem jet jenom s tím taháčkem. No, jo, dívej se, klasika, tady jeden, jsem na té pile, ty brďo. Jo, jo, jo. Tady další přívěsy, možná bych to mohl odtáhnout, aby to nebylo tak jednoduchý, tak pojďme to tady vyložit. Předpokládám, že je to zde. Tak, další fáze ukončena. No a dalším teda nás čeká na Černou řeku. Máme dovést jednou náhradní díl, jednou naftu a na ostrov Dramont. Kovové trámy a betonové desky. Ty bláho, tady jsou ty kovové trámy. A to mám odvést na ostrov Dramont. To by byly ty betonové trámy. Ale kde bych tady vzal? A jsou tady někde betonové desky? Tady jsou ty kovové trámy. Návěs, tyjo. No, toto mě zrovna moc nebere. Tady jsou taky kovové trámy, ty jsou na zemi. To je škoda. To je škoda, protože tady bych si mohl vzít kovové trámy, ale nemám ty betonové desky. A ty kovové trámy jsou i teda tady na tom vozíku. Mm-hmm. No nic, já to do příště promyslím, uvidíme, vymyslím to, no a budeme asi teda pokračovat dál. Každopádně díky vám všem za sledování, za lajky, za komentáře, no a budu se těšit příště. Mějte se fajn a zatím čau.